V ulici Bárova došlo ke změně místní úpravy, aby zde byl u bytových domů zajištěn nástup hasičské techniky a dalších vozidel integrovaného záchranného systému. Úprava provozu pomocí žlutého vodorovného značení se osvědčila. Mezi jednotlivými paneláky jsou tato nástupní místa volná a obyvatelé tuto úpravu dodržují. Rádi bychom v tomto systému úprav pokračovali ve spolupráci s hasiči a jednotlivými SVJ, aby v tomto režimu byly řešeny i ostatní výškové budovy Hradce Králové. Došlo zde ke kompromisu, kdy nové vodorovné dopravní značení jasně vyznačilo místa, která je potřeba ponechat volná, a na zbývajících částech mohou nyní řidiči v klidu zaparkovat bez rizika případného postihu. Nyní jsme v ulici Štefáníková, kde především v nočních hodinách bývá enormní přetlak parkujících vozidel a zákaz stání, který je podél celé budovy, právě z důvodu příjezdu případné hasičské techniky, je nerespektován. I zde by bylo řešením vyznačit určité etapy pomocí žluté vodorovné značky, která by zůstala volná pro hasičskou techniku.